Točr. Pardon, co jste to říkal? Točr, T-O-Č-R. T jako tapír nebo... Ty. Tamarišek, tuleň. Tak to si vyberte. No to snad je jedno. T jako T, ne? Tak jako tajtelník třeba, no. T, dá. O, okarina, okončetina, Olga, okoličník. A co takhle? O jako orkestr. Výborně, beru, to je výborný. A čepice, čenich, čipera, čundrlíková, če. A to poslední bylo? Ne, to poslední bylo R, prosím. R jako erben, nebo R teple. Ne, R jako rum, rachejdle, rum R size. Jako R, ano. R, tak. No to je zajímavé. Víte, co mi vychází? Víte, co mi vychází? Když jsem ta vaše písmenka sestavil jedno ke druhému, tak mě vyšla zkratka. Ne. Zkratka. A dokonce zkratka orkestru, a to je ještě zajímavější, který právě v této době, kde to máme tady, slaví 20. výročí svého vzniku. Ech. Ano, Točr. A pod vedením Josefa Vobruby... Ale prosím vás, nechte to. Proč tady asi sama, proč vězím ve smokingu? Já konferu právě jubilejní koncert tohoto orchestru. No. Od vás je, čím mám třeba začít, nebo údaj úvodem. Úvodem řekněte cokoliv. Hlavně nespívejte. To přenechte jiným, jo? To ne. Kdo začne? Eva Pilarová. Pilarová. Eva Pilarová. Máme tady, ano, Eva Pilarová. Tady to máme. Eva Pilarová se nám narodila dne... No počkejte, to není důležitý. Hlavně ne nám, svým rodičům, a není důležitý kdy. Bude zpívat píseň Noc a den. Hele, co kdybych také přirovnal noc takové temné tůni plné hvězd a den k bílé labutí? Vážený pane, to je blábol. Lidi zajímají fakta, data narození a noc a den. To jsou přesné astronomické pojmy a naši diváci vám budou vděční, když jim oznámíte, kterou hodinu, kterou minutu, kterou sekundu začíná noc a den, v ten den nebo v tu noc, kdy se tento pořad vysílá. Dobře, fakta. Kdy tedy Eva zpívala tuto píseň poprvé vůbec? Tak to tady mám. To tady mám taky. Poprvé to bylo v roce 63, podívejte se na ní. A byla tenkrát členkou divadla Rokoko. Ano. No a dál. Dále tady máme Karla Gotta. Karel Gott. Píseň Mária, to jsou bratři Mrštíkové. Pozor. Mrštíkové napsali jiné dílo, to se jmenovalo Mariša. Tohle je Maria. To byla jedna z prvních rozhlasových nahrávek vůbec Karla Gotta. A teda, že se na něj podívat. Ale ano, to je on. No jo. Maria. Já už vás slyším, že budete ty dívčí očité Marii přirovnávat. Nebo k čemu to prosím? Ne, k ničemu. Já řeknu, že Karel Gott se narodil v Plzni. To je zajímavé. Najednou fakta. Proč? Najednou vás zajímají fakta. A proč ne? A proč? Jenom protože jste rodákem Karla Gotta, co? No to ne. No tak to už radši řekněte našim divákům, že Karel Gott je majitelem obrovské voliéry. Tak to nevím. Ano. A co tam pět slavíky? Slavíky. Tam má 16, jeden zlatější než druhý. Výborně, takže ke slavíku přidáme správně. Slavici přidáme správně, ano. Tak to máme, to je Hana Zagorová. On je někdo. Kdo? No, on je někdo. To se neptejte. Zpívá to všem, ale myslím vždycky jenom jedno. A to dneska? No samozřejmě, že dneska. No ne, že ona to zpívala totiž poprvé v roce 1973. Ale i tenkrát ji myslela jenom jednoho. A co nám do toho, jestli ten tehdejší onen je totožen s dnešním oním. Když se na ní budete dobře dívat do očí, tak poznáte, že každý, i my dva, si můžeme myslet, že jsme někdo. Jako tam, když v džungli duní monotonní píseň svou. Jako hodin hlas, které celý čas neustále jdou a jdou. Jako jednotvárný zvuk deště, jenž se snáší z temnoty, tak i v mysli mé zní jedno slovo. Ty. Noc a den bez tebe.
v níž spánek míjí den, jenž stal se zlým snem. Nikdo nemohl věřit snad, jakou trýzní se mi bude zdát těch hodin pár. Noc a den, noc a den, bez tebe jsem. Poprvé teď cítím prázdnotu v životě svém. Z koutu pokoje, kde dlím, ticho mluví hlasem bezbarvým, já čekám dál. Noc a den, noc a den, kdy se čas zastavil, kdy se věčnosti rovná pouhá vteřina těchto chvíl. A kdy teprv poznávám, jak je člověku, když musí být stále sám. Každou noc, každý den. Člověku, když musí být stále sám, každou noc, každý den. Maria, jenom jediné jedno jméno znám. Ty tři slabiky hluboko v srdci i v hlavě mám. Maria, a i když jsem slyšel je stokrát, přec nejvíc sluší té jedné jediné, jen jí. Maria, sto Marií snad měl jsem rád, proč nikdy z jejich jmen jsem nebyl okouzlen, kdo ví, Maria. Volám na hlas a hudba zazní, šeptám tiše se strachem a bázní. Maria, chci navěky říkat Maria. Maria.
šeptám tiše se strachem a bázní. Maria, chci navěky říkat Maria. Jenom jediné jedno jméno znám, neboj, mami, i když ho ráda mám, stejně zbudem tu sami. On je někdo, já jen dým, má jich spoustu, ano, vím, proč já hloupá zrovna s ní chci být. On je blanket, já jen blond. Školní příklad, s nímž nelze hnout. Tak mě splet, že ztrácím soud, jak žít. Běžný děj, znám svou všednost, znám i jej. Přesto prosím, pojď a měj mě rád, mě rád. Má to smysl? Asi ne. Už mám i dost a spí. On by nikdy neřekl, vem si mě. Snad je to tak líp, kdo ví. Lítost necítí, už jsem sticha. On by zřejmě nebyl tím, kdo mým dechem. Zrovna s ní chci žít. On je blanket, já jen blond. Školní příklad, s nímž nelze hnout. Tak mě splet, že ztrácím soud, jak žít.
Tak a rychle dál. Zatímco Hanka Zagorová zpívá o někom, že je někdo nebo co, tak další údaje bych prosil. Tady. Chyba. Hana Zagorová dospívala. Ano, Hana Zagorová dospívala dospívat a bude ještě dlouho, to je taková většině nedospělá a většině dospívající dívenka, co? Ne, já chtěl říct, že Hana Zagorová dospívala svou píseň. Pozor. Leda to. Pak tady máme hálu. Hálu, tady mám celou řadu, ano? Aspoň dva. Podívejte se, je to ten s Pěšinkou vlevo nebo ten s Pěšinkou vpravo? Ne, tohle je ten s Pěšinkou všude. Jo tak, to je Karel. Karel. Co bude zpívat? Dej mi pár okov, máme. Všecko mám. Fajn. No. Karel Hála, no. Ano, narozen 2.10.1933. A tuto píseň zpíval poprvé ve studiu A jako člen divadla Apollo. To jsou prostě holá fakta. No tak holá fakta bych už k Hálovi nepřidával, spíše se o té písni. Je to vlastně zhudebněná žádost o nasazení pout, tedy ne železných, ale přesladkých pout lásky. To znamená, že textař i zpěvák v té době, kdy tedy jaksi tato písně... Jsou dosud... Svobodní. Ne, že byli svobodní v době, kdy tu píseň skládali. Tak jsem to myslel. No tak já tady údaje o sňacích v té kartotece jaksi nevedu. No to chápu, to by kartoteka nestačila. Co? A víte, že se mýlíte? Pozor. Sňatky, rozvody a zase další nové sňatky jsou daleko početnější v běžných povoláních. Běžných. O zpěvácích se jenom víc hovoří, víc povídá. A víc ví. Ne. Víc by se chtělo vědět a proto se taky víc vymýšlí, víte? A pak zpívák nespívá jenom za sebe, ne? Ano, to znamená, no. Že Karel Hála nežádá ty pouta pro sebe, ale vlastně správně. Pro všechny muže. Velice správně. Protože muž taková sladká pouta lásky přímo potřebuje. Ano. Protože teprve spojením muže se ženou se z muže stává člověk. A člověk teprve. No a pak tady máme Václava Neckáře. Tak jeden, který ne a ne dospět, no, co? Tak. Věčnej kluk. No jo. Kdy on se to vlastně narodil. Václav Neckář. Narozen 23.10.1943. Ano. A bude zpívat... tak to tady tak přesně nemám, samozřejmě. Ze soboty na neděli bude zpívat. Jo tak. To je píseň. Ano, píseň, tak. No tak to tady mám. To tady mám. To tady mám. Tu zpíval poprvé v roce 1964. Ano. Václav Neckář. Nejen zpěvák, ale i úspěšný filmový herec. Vidím, že vzpomínáte na film Ostře sledovaný vlak. Ano, každý film probudí v člověku nějakou touhu takovou. Ano. Já jsem například nedávno viděl jeden film a pocítil jsem strašnou touhu po něm dostat se mezi čelisty. Mezi čelisty. Je to byl film Modrý závoj, kde Vlasta Matulová hrála na čelo a já jsem strašně zatoužil taky se dostat jaksi mezi čelisty, no. Nebo mezi čelistky. Já nedávno viděl jednu naši veselou hru a přál jsem si opuštěným lesem a potkat tam hlavní představitel. No to ne, ale režiséra. A právě po filmu Ostře sledované vlaky mám strašnou touhu, silnou být touhu. Přednostou stanice? Ne, ale razítkovat. Tak tedy píseň ze soboty na neděli z roku 64 a máme tady Zimu. No, tak, že by tu bylo teplo, to ne, ale jinak... Ne, Josefa Zimu. Jo, tak, vy myslíte Josefa Zimu. Josefa Zimu. To není váš pocit, ale jeho jméno. Tak, pardon. No? Josef Zima mám sam. Ano. O, to je letitý spolupracovník této kapely. Letitý, už je v jejím prvním období zpíval s ní několik písní. No, vím. Zelené pláně, bílá vrána, do vlasů. To vy si pamatujete? Pamatuju, víte, kolik je mi let? No právě si říkám, taková léta, taková hlava, no. Taková paměť. Tak někdo má paměť, někdo kartotéku. No. No a právě v té kartotéce tady nacházím, že tenkrát taky naspíval, to vy nebudete vědět, blues pro tebe. Vím, samozřejmě, že vím. Toto letí. A on pořád stejný, usměvavý, kučeravý mládenec. A vidíte, a ono mu bude 60 let. A kdy? Za 12 let. To uteče. Doufujeme, že to ve zdraví oslaví na té své obrubovce. Na Vlachovce. A dirigenty pletu. No, proto. A k této písni, to je taky zajímavé, jestli Josef Zima sám složil text, tedy slova. Pardon, Josef Zima do vlasů komu a co? No, Josef Zima do vlasů, to nechte na něm. On sám to vysvětlí svými slovy. Nebo dokonce zaspívá. Ano, Josef Zima do vlasů. Do vlasů. Okovů a
jsem jen tvůj. Neváhej, jinak stínu nežaluj. Vím, že ráno zmizím zas, jak před sluncem prchá mráz. Dej mi pár okovů a jsem jen sluncem prchá mráz. Dej mi pár okovů a jsem jen tvůj. Dej mi pár okovů a jsem jen kůň a sůvat tam houká a hedvábnou tmou ta louka si brouká tu mou. Hrstích mám koltu pár, ze tmy smrt na mne zuby cení, banditi nocí jdou krást. Taky snad račte znát tyhle příběhy vážení, i vám jednou bylo 17. Stan mám vedle ranča, kde chodí jak páv, můj bůh jménem Anča, co do ní jsem pav. Když spím, slyším v ranču houf komančů vít a sám jdu se pro Anču být. Prstích mám koltu pár, ze tmy smrt na mne zuby cení, banditi nocí jdou krást. Taky snad račte znát tyhle příběhy vážení, i vám jednou bylo 17. V hrstích mám koltu pár, ze tmy smrt na mne zuby cení, banditi nocí jdou krást. Taky snad račte znát tyhle příběhy vážení, i vám jednou bylo 17. Znám kout, tam je louka a říčka a háj, a písek jak mouka a rybářský ráj, a sůvat tam houká a hedvábnou tmou ta louka si brouká tu mou. Vrstích mám koutů smrt na mne zuby cení, banditi nocí jdou krást. Taky snad račte znát tyhle příběhy vážení, i vám jednou bylo 17. I vám jednou bylo 17. I vám jednou bylo 17. Řasy má přikryté snem, co asi jí se zdá, když má růžové tváře a rukama objímá.
svět zázraků. Ať spí a nevnímá, že já tu jsem tak blízko ní a má pocit žáře, když vím, že jí za chvilku políbím. Jen jsem, jen do vlasů, do vlasů, do vlasů. Smím se noci ptát, jestli pak hvězdy budou plát, když sám beze snů chtěl bych jen do těch spících rtů zašeptat, že mám jí rád. Snad tím jí nevzbudí, a než se slunce vrátí k nám, krokům zpátečním přísahám, že zas jednou ji políbím. Jen tam, jen do vlasů, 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 do vlasů. Tak pište, pište, diktu, další data, další fakta, další údaje, no, no. Ale data, údaje, lidi chtějí humor, lidi chtějí nějakou senzaci slyšet, nějaký bonbon, kdo s kým už ne a tak dále, jestli ty vlasy jsou pravý nebo ne, jestli pleš je pravá. Lidi si chtějí za své přijít na své, no. Ne. Ale ano, ne, ano, nesouhlasím. Ano. Vy podceňujete lidi, velice podceňujete lidi. Oni naopak chtějí ta nejpřesnější fakta, nejpřesnější. Podívejte se, co všechno tady mám. No, schválně. Prosím, je obecně známo, že Karel Gott studoval svůj zpěv u profesora Karenina. No, to mám taky, ostatní? To mám. O těch něco řekněte. Jako mají denní tu rozcvičku, hlasovou, svalovou, váhu před výkonem, po výkonu, dietu, důležitá dieta našich zpěváků. Všecko vedu, všecko vedu. Podívejte se třeba tady. To je starý údaj zajímavý. 29. dubna 1977 pojedla Naďa Urbánková ve 13 hodin 15 minut dva kedlubny a to byl celý její oběd, celý oběd. Téhož dne večer pojedla ještě několik třešní. V dubnu třešně, jo? Víte, jaké má taková zpěvačka známosti? Přijde, mrkne na prodavače, přidá fis a úsměv a už sahá pod pult prodavač, že? Pro třešně, v dubnu, jo? No, tak. No tak to byl rybíz, ale veliký. Jo, anebo rajčata, ale malý. A nepotřebuje nic přidávat. A přijde a řekne, máš v očích psáno, že jsi muž. Ještě řekněte, jako, že v dubnu třešně. Vy, jo. Kdybych já byl prodavačem, tak urychlím pro Naďu i vinobraní. Vinobraní, prosím. Podívejte se, vy kdybyste byl prodavačem, tak od Naďi takovouhle větu nikdy neuslyšíte. Nikdy. A víte, že uslyším. A právě teď taková zpěvačka zaspívá si někdo, si děj, si blanky, si přepich. A hned si každý připadá blankitnej přepichovej, že v něm víc děje než ve třech mušketýrech, bo máš v očích psáno, že jsi muž. A každý z nás hned má v očích psáno, že je muž. A hned říká holčičko, čti a žasni. Sem se mi dívej, sem. Jak říká, pozor, náhodou tohle říká Louis de Filipovský. Pozor. František Fines, to říká. Přes. František Fines. Taky byste mohl o Nadě prozradit, že původně byla, to tady taky mám, zdravotní sestru. To ví každý. Ale zapomíná se na to. Já ne, já nikdy. Já kdykoliv ji vidím, říkám si, hele sestra. A ta jim dech. A říkám si, třeba se začnu dusit. Nebo brýle. Víte, kolik ona má brýlí? No, vždycky jenom jedny. No jo, na nose jenom jedny, to jo, ale doma. Doma jich má 50. 50. 50 brýlí, každý jiný. A dokonce vlastně dovedostí si dovede a vynalézavostí proměnit ten počet. Ano. Zdvojnásobit. Udělat nové. Bo dioptrie, já tady mám i dioptrie. Schválně, víte, kolik má dioptrií? To nevím, ale jednu krásnější než druhou. Haha, mě by spíš zajímalo, když zpívala poprvé píseň Máš v očích psáno, že jsi muž. Máš v očích psáno, že jsi muž. No to zpívala poprvé, v roce 1974. Ano.
ovšem pro vás už tenkrát pozdě. Máš od přírody pěkný vzrůst i módní knírek kolem úst artů. Tvoje oči mají mimořádný žár. Dneska toužím s tebou tančit, přestaň hrát ten biliár. Tak pojď a buďme pár. Máš psáno v očích, že jsi chlap, tak pevný stisk svých mužných tlap mi přej. Hej, hej, nejdřív vyprázdníme spolu vína číž a pak dokaž, že jsi divok. Co je vášeň, přece víš, tak pojď jen blíž. Jen houšť, parket je náš, jak poušť, ohnivou náruč máš. Lásko má, ve všech kloubech cítím rázem, jak jsem tvá. Dnešní noc je román s názvem Ty a já. Tak rád mě měj, ať nám je hej. Že jsi muž, tak na svých mužných plecích už mě přej. Hej, hej, pojď a vyprázdníme spolu další číž. Marná sláva, jsi můj divoch, co je vášeň, dobře víš. Tak proč, proč zas už spíš, proč zas už spíš? A to je denně. Kam zmizel můj dobrý přítel? Kam zmizel ten starý song? Nehrál se hodně let, vy přece znáte světa, tak možná někdo víte, kam zmizel ten starý song. Louis Armstrong jej kdysi hrál i jiní. Kam zmizel ten starý song? Na mou píseň hleď, tu zpívám teď, a ač ji ráda mám stejně při ní, slyším ten starý song. Pan Kajnar text k němu skládal, kam zmizel ten starý song. Ten text nebyl škvárné, nezestál, a tak věděla bych ráda, kam zmizel ten starý song. To snad už je osud písní, zmizet jak míček na ping-pong.
když jim došel dech, tak v archívech v šuplíku se tísní. Tak končí snad každý song. Kam zmizel můj dobrý přítel? Kam zmizel ten starý song? Máte vlastní svět, je vám 16 let a dnes už neslyšíte, jak tenkrát zněl starý song. Helenka Vondráčková, kam zmizel můj starý song, tedy její starý. Ano, naslouchá se. A mezi tím jsem tady nachystal zajímavý dokument, vzácná listina z roku 64. Psala Helenka Vondráčková Československému rozhlasu. Podívejte se, prosím, jaké krásné písmo měla, ano, má a bude mít. Čtu, cituji. Vzhledem k tomu, že váš dopis datovaný 30.4.64 byl odeslán teprve 7.5.64, takže jsem ji obdržela 8. tohoto měsíce, je z nabízených termínů zkoušky pro mě přijatelné až poslední datum, to je po 22. květnu. Co to znamená? To znamená, že tehdy dělala Helenka Vondráčková první svoji rozhlasovou zkoušku, jenže vážený, to pořád máme písničky, zpěváky a tak dále. A kde je tvůrce, kde je dirigent, kde máte kapelníka? No, třeba nejvyšší čas je tady ukázat taky jeho tvář, že? Já ho tady někde mám. Malý okamžik, tady teď někde tady byl, teď jsem ho tady zahlídl někde. A ne, to je Stokovský, myslím, taky dirigent, ale jiné kapely. Tohle máme, to je Karajan. To je Herbert von, ano. Tam jde ještě taky Kmocha dirigent, taky, no. Ale tam budu tady Bielsef, tady je. A ne, to je, pardon, to je sestřenice z maminčiny strany. Ale celý von. To nic. Tohle je obruba ovšem od něčeho jiného. Ano, tak to taky ne. A tohle je zase něco jiného, ale bez obruby. Hledejte klidně dál, já zatím ohlásím konec. Vážení diváci, Točer vznikl v roce 1960. A o dva roky později, v roce 1962. To vím, to mi neříkejte tyhle věci. Když řeknu o dva roky později, tak vím, že to bylo v roce 62. No, ale co se stalo v roce 62? O dva roky později se rozdělil ten orchestr na dvě složky, na Jočer a Točer. Jočer hraje hudbu jazzovou, Točer se věnuje hudbě taneční. Tak. A tady máme Pepíčka v obrobě. No. Jubilanta, ano, to je on. Tak tedy Pepíčku, tobě i tvé kapele mnoho dalších let krásné muziky. Jděte tam, zpívat nemusíte, ale aspoň hovořit. Běžte tam. Mnoho zdraví, Pepičku. Slyšte, lidi, kam nás to táhne nejvíce? No přece k muzice. Že nejenom chlebem živ je člověk. To se ví už spoustu let. Jak ke chlebu sůl a k žilám krev, tak k životu patří hudba a zpěv. A že muzika dovede zahánět nudu, na to vemte jed. Půl noc do skel bubnují kapky. Kde si vedle brnkají klapky. Černé a bílé klapky. To je rána, to je ale rána, to je ale rána. Sousedem být takového pána, co si
si v noci tluče do piana, tluče do piana. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě a dal jsem za ní celý tátu plát. Ta dávno ještě byla ve výrobě a já už věděl, že na ní budeš hrát. S tou kytárou teď stojíš před mým domem. Měj soucit aspoň k tomu jaboru. Jen kvůli tobě přestal být stromem. Ať hraješ dolů nebo nahoru. Talent, co měl Paganini, snad bych i já tu trilky hrál. Mít talent, co měl Paganini, s houslemi sám bych v dešti stál. Já bych stál tam v centru autostrád, hrál ti dál své věčné, mám tě rád, mám tě rád. Mít talent, co měl Paganini, šel bych pod tvůj bál. Saxofonu, když si zahrát za mané, miliony hlučných tónů, celkem se nic nestane. Louky nepřestanou kvésti a slepice vejce nésti, a ten, kdo si šťastně žije, nepřijde o to své štěstí. Stejně jako klarinety, jak snad račte věděti, saxofony neublíží ani kuřeti. Saxofony neublíží ani kuřeti. Až budou trumpety překrásně zpívat písničku, jež byla má i tvá. Budeme oba dva v srdci ukrývat to, co nejvíc u srdce bolívá. Až budou trumpety překrásně zpívat písničku, kterou tak dobře znáš, do modrých očí tvých chtěl bych se dívat. Věděl bych, proč slzy ukrýváš. Chtěl bys mít kapelu ze samých pozonů, ty bys s tou kapelou přišel k nám před dům. Tam by ta kapela vší silou zadula, abych prý věděla, že už je sedm. Jak pak se zachová správec a správcová, až ti ta kapela zahraje trada? Nebude jináče, dají se do pláče, vždyť i ta správcová bývala mladá.
času nebude buď jak buď, ale dneska máme chuť prostě žít a vesele se zvát. Začni hrát, až tu nebudem.